Ako zamilovaný študent... Byla to láska do mňa. ...mal smolu. Po 13 rokoch... Myslím, že k ní pořád něco cítim. ...jeho srdce stále bije... A jedu za ní. ...iba pre ňu. Mary, co děláš večer? Nemohli bychom zajít na večeři a trochu si zavzpomínat? Jsme vzpomínali. Chtěl si, abych sledoval tvou holku, je to tak? A pravda je, že se mi zalíbila. Co ty by se sem přestěhovala? Vzal si mi. Takovej maličkej a takovýho rámusu. Niečo na tej Mary je. V sobotu o 20:30 na PLUSke.